Hezký den. V tom dnešním vysílání budu mluvit o nástroji, který vám může významným způsobem pomoci najít vnitřní klid. Vnitřní klid uprostřed i divokého dění, a ať už se to týká širšího dění ve společnosti, anebo různých souvislostí toho našeho vlastního osudu, nebo spíš bych řekla životního příběhu, který někde vytváří situace, které jsou pro nás složité a bolavé a my si s nimi nevíme rady. A přečtu otázku, která mě k tomuto vysílání inspirovala, i když odpovím trošku šířeji a pravděpodobně i na jiné věci, než na které se tazatelka ptá, víc v souvislostech, takže věřím, že si z toho hodně odnesete. No a ten dotaz je: dobrý večer, chtěla bych se přihlásit na webinář Přepis limbického otisku, což je mimo jiné kurz, který pořádáme teď 13.3. Takže za 2 dny, v době, kdy vysílám tohle video, pokud vás to bude zajímat, tak jenom abyste věděli, že je to skutečně brzy. Jen by se chtěla předtím zeptat, jestli je k tomu třeba něco vědět, aby se to povedlo. Proč se ptám? Už několikrát jsem platila za různé terapie, A i jsem jako slyšela od terapeutky, že už je vše vyřešené, že už je vše odpuštěné. Řešila jsem tam vztah s otcem a přepisovala jsem situaci, kdy on odcházel v mých 7 letech. A stále mám problém s opuštěním. Mám problém, že nedokážu být spokojená. Jsem naštvaná, když muž odchází, když partner odchází. A čím víc jsem nazlobená, tím je to horší. Odchází vždy na 1-2 týdny, teď odešel a řekl, že neví, zda se vrátí. A já vím, že problém je ve mně a chtěla bych toto vyřešit. Tak ten můj dotaz je, jestli každý, kdo tím kurzem projde přepis limbického otisku, jestli ten svůj limbický otisk přepíše. Jde mi také o to, jaké máte úspěchy. Tak, moc děkuji za tuhle otázku. Já to vezmu trošku v kontextu, aby vy, kdo nevíte, o čem je řeč, jste byli v obraze. Přepis limbického otisku je takový mini workshop s vedenou meditací, kdy pracujeme s naším hlubokým životním nastavením. A je zatím ten koncept, že to, jak se v životě cítíme, co prožíváme, je do značné míry podpořené našimi ranými zážitky, které se týkají prenatálního období, porodu, našeho vlastního příchodu na svět, které se týkají raného dětství, ale i dospívání. Tam všude vznikají takové, řekněme, zářezy do našeho systému prožívání. A například, tak jak bylo v otázce vyřčeno, v 7 letech odešel můj otec a já teď v podstatě potkávám muže, nebo jsem v kontaktu s partnerem, který pořád odchází. A ve mně je ta bolest, jak můj otec odešel, jsem na něj naštvaná, jak je to možný, to je jasný, jo, dítě nechápe, proč on odchází. Dítě typicky si říká, za to můžu nějakým způsobem já, že on odešel, nebo jak je to možné, že mě tady nechal a tak dále, jo. I když tam třeba přišlo nějaké racionální vysvětlení, které je jasné nejpozději v dospělosti, ale to nás vůbec nezajímá na té emocionální úrovni. Tam je typicky smutek a zlost. Jo? Smutek, že odešel, a zlost, jak jen mohl odejít. A je jedno, zda je to racionální nebo neracionální. Teď, jakou to má souvislost s tím pozdějším životem? Protože pokud tenhle zážitek, pokud tahle zkušenost je stále nějakým způsobem živá nebo neuvolněná v našem systému, tak my máme určité šance, že si do života budeme pak přitahovat i další lidi, kteří budou toho otce nějakým způsobem připomínat, respektive ta dynamika těch vztahů, což se může projevit například v kontextu, že máme partnera, který pořád odchází. Tak jako odešel ten otec, tak odchází i tenhle muž. A dokonce, jak jste slyšeli v otázce, odešel a řekl, že neví, kdy se vrátí, jo? A nebo dokonce neví, zda se vrátí. A tazatelka píše, já vím, že to souvisí se mnou. Tohle je důležité uvědomění posilující, kdy my pochopíme, aha, já jsem si vlastně tohohle chlapa nějakým způsobem přitáhla, protože on mi dává podobné zážitky jako ten otec. Na té podvědomé úrovni to tak funguje, že my i to, co nás nesmírně bolí, pokud je to stále aktivní a jakoby nespracované, neuvolněné,
tak my máme tendenci vstupovat znovu a znovu do podobné dynamiky zažívání, kdy opět podobným způsobem nás něco bolí. Takže je tam smutek, že on jde pryč, je tam zlost, že jde pryč, že dokonce ani nedokáže říct, na jak dlouho jde pryč a kdy se vrátí. A určitá bezradnost, nejistota a tak dále. Jo, vlastně se aktivují ty pocity toho malého dítěte i mnohem, mnohem později, o desítky let později a ve vztahu s dospělým mužem, partnerem. A určitě vás napadá, že jsou různé druhy přístupů, různé druhy, já nevím, terapií, postupů, zkušeností, jak bychom tuto dynamiku zážitků mohli změnit, tak aby jsme nemuseli opakovaně vstupovat do staré známé bolesti. Právě jednou z těch cest je i přepis limbického otisku a já pak ještě doporučím jiný nástroj. Jak funguje ten přepis limbického otisku? Funguje tak, že my si na základě vnitřního prožitku vytváříme vědomě novou zkušenost. A teď ta zatelka se ptá, jak se mám připravit, nebo co bych měla vědět. Vy nemusíte předem vědět nic. Vy se všechno dozvíte na místě v době vysílání, je to živé vysílání a pozor, je to pouze živé vysílání. Bez jakéhokoliv záznamu opravdu musíte být připojení 13.3. od 17 hodin do zhruba 10 do večera s tím, že to jádro té meditace probíhá někdy mezi 6 a 8 plus minus, většinou v tomto čase. Takže je tam úvod, kde vysvětlujeme souvislosti, kde vysvětlujeme, jak z toho vytěžit nejvíc, jakým způsobem sami sebe připravit tak, aby ta zkušenost šla opravdu do hloubky a měla pokud možno praktický dopad na náš život. A pak je tam ukotvovací fáze, kdy zase ještě vysvětlujeme, jak s těmi principy můžete zacházet dál v životě, plus je možnost ptát se na jakékoliv další otázky mě a Richarda Vojíka, se kterým to online workshop vedu. A to jsou pak i otázky týkající se vašeho partnerství, intimity, což je silné pole naší expertízy. Takže můžete využít zkrátka tu poslední zhruba hodinku jako otázky a odpovědi různého rázu, což také bývá velmi inspirující a zpravidla dokážeme odpovědět na snad většinu dotazů, které nám přijdou v průběhu toho vysílání. No a tím pádem chci říct, že všechno důležité se dozvíte na místě, jak se připravit, jak z toho vytěžit maximum. Ta otázka byla také, jaká je úspěšnost, jo? Jestli to jako vždycky zafunguje. A nezafunguje to vždycky a u všech stejným způsobem. Jo? A za tu dobu, co provádím přepisem limbického otisku, což bude letos už 11. rok, tak jsem zažila spoustu příběhů až, řekněme, jako zázračných změn. Jo? Zázračných změn ve stylu brácha mi po 8 letech zavolal a přitom se mnou 8 let nemluvil. Máma i táta se najednou chovají normálně. Dřív byli strašně nepříjemní, když jsem k ním přišla na návštěvu, tak za půl hodiny už jsem se loučila, teď jsme spolu strávili půl dne a bylo to fajn. A oni se mě ještě ptali, co se mnou stalo, že jsem najednou milá. Jo? A přitom oni se chovali jinak. Další zážitek, konkrétní zážitek. Nebo další žena si dodala odvahu a po mnoha letech snění se rozhodla, že odcestuje žít do cizí země, což bylo vždycky její přání. A ona najednou pocítila, jo, já si budu plnit sny, já na to mám sílu a jdu do toho. A psala nám a děkovala, že si splnila svůj životní sen. Zažívá takové dramatické změny úplně každý? Nezažívá úplně každý, jo. U někoho jsou ty změny, řekněme, že nejsou tak vidět v tom, že by se stala nějaká výrazná událost, ale může to být změna v tom vlastním vnitřním prožívání. Líp se mi spí. Nebo jedna žena psala, že zhubla, že prostě najednou asi neměla tolik toho, řekněme, emočního jedení, kdy zajídáme něco, protože se necítíme úplně komfortně. A další žena psala, že si začala zpívat doma a že je víc milá na děti. Jo, to znamená, že se může zkrátka proměnit to, jak se cítíme uvnitř sebe. A v ideálním případě je nám lehčeji, máme víc energie, máme víc entuziasmu, máme takovou spokojenost vnitřní v sobě. A zase, je tohle stejné úplně u každého? No není to stejné úplně u každého. Je to otázka
charakteru té proměny, protože každý potřebuje něco trošku jiného. Je to otázka intenzity té proměny. Pak je to otázka, řekněme, délky trvání. Jo? Někdo se bude cítit dobře na pár hodin, někdo ten efekt bude pociťovat opravdu v horizontu týdnů, že se mu nějakým způsobem mění život. A co to znamená, co tím chci říct? Můžu dát nějakou garanci, že každý zažije razantní změnu? Určitě ne. Ale ty změny, které se dějí, jsou tak významné, tak nezanedbatelné, že to opravdu stojí za to zkusit. No a teď, co bych chtěla říct, jako ten výstup, jo? A i třeba, jak bylo dotaz u tazatelky, už jsem udělala spoustu věcí, spoustu terapií. Jedna ze zkušeností, kterou mám já, a tady to spíš vezmu do kontextu, nejenom. Já jsem chtěla říct retreatu pro páry, protože tam nám občas lidé říkají, my jsme už byli za psychologem, za sexologem, pak jsme zkusili ještě nějakou jinou terapii a oni nám říkali, jdeme od sebe, ale my jsme nechtěli, my jsme to prostě nějak nechtěli jsme jít, vždycky nám bylo smutno, když jsme si představili, že máme jít od sebe. Přijeli jsme k vám na retreat pro páry a je nám krásně, milujeme se a tak dále. A tím chci říct, že pokud vám nepomohla první, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, 50. terapie, tak to neznamená, že vám nepomůže 51. Dám vám ještě jiný příklad ženy, která zažila velmi těžké zneužívání ze strany jednoho z rodinných příslušníků od velmi útlého věku. A jako ohromně drsný, bolavý příběh. Tahle žena trpěla i velmi silnými symptomy, protože se odpojovala ze svého těla a trpěla na různé i fyzické potíže. A od puberty, nebo prostě od toho věku, kdy byla schopná už se starat víc sama o sebe, právě začala procházet různé terapie. Jo? A já jsem jednou četla její příběh, který ona sepsala, kde bylo popsáno, kolik různých terapií prošla, a vlastně jí to nepomáhalo moc. Jo? Něco pomohlo trochu, pomohlo jí to jako malinko. Byly tak jako procenta z těch 100%, opravdu procenta, taková ta špička ledovce, která se jako trošku odloupla, trochu se něco změnilo, ale ten základ tam byl pořád stejný. To, co pro ní byl ten bod zlomu, bylo vaginální mapování a celý ten balíček vědomé práce s tělem. A ona s náma postupně absolvovala výcvik Kortač 1, pak i Kortač 2. Tomu předcházelo individuální vaginální mapování v našem masážním prostoru a tomu předcházel kurz pro páry, který ona v té době ještě absolvovala se svým přítelem, se kterým byli víceméně kamarádi, protože ona přes to sexuální trauma nemohla mít intimní styk s žádným mužem. A proč to vyprávím? Pro mě bylo ohromující, jak ona navzdory tomu, kolik náročných terapií prošla, vždycky měla tu sílu jít zkusit 51., 52., 53. věc. Jo. A tohle vám chci předat, protože řada z vás máte zase nějaké svoje životní témata a říkáte si, no to už snad není možný, prostě to, já to takhle furt to řeším zleva, zprava, tolik let, makám na tom, pracuju na sobě, rozvíjím se, kde si, co si. A furt to tady je na talíři, jo. A prostě vám chci říct, nevzdávejte to, nevzdávejte se. Svým způsobem, to, co jste udělali doteď, já bych to nevnímala jako ztracenou práci, jo. Já bych to brala jako přípravu na nějaký průlom, který dříve nebo později může přijít. A i když jste třeba subjektivně měli pocit, že se pro vás nic moc nezměnilo, že se jenom točíte v kruhu, tak já věřím, že na té podvědomé úrovni už se něco připravuje a mění, i když ta změna ještě není tak hmatatelná, ale vede to k určitým posuvům. Současně, pokud třeba máte zkušenost, že jste byli na nějaké terapii, ze které jste odešli ještě víc zoufalí, než jak jste přišli, tak to z mého pohledu není úplně dobrá terapie. Jakože jste byli na prvním, druhém, třetím sezení a na konci třetího jste se cítili ještě hůř než na začátku. Tak tohle bych řekla, to není dobrý směr pro vás. A to neznamená, že by vám nebylo pomoci. Znamená to, že tahle terapie nebo tenhle konkrétní člověk vám asi nedokáže pomoci. Což neznamená, že nepomůže jiným lidem a neznamená to, že vám nepomůže něco jiného. Taky bych ještě řekla, protože já říkám první, druhá, třetí, jo, někdy zkrátka, když hrábnete do vosího hnízda, máte v sobě nějakou bolest, nějaký téma
zarejpete se v tom, tak ty vosy prostě vyletí. Jo? A může být, že vy si vlastně máte nějakou svoji pandořinu skřínku určitýho zranění, třeba táta ode mě odešel, já s tím pak jdu nějak pracovat, otevřu tu pandořinu skřínku a teď celá ta bolest tam vyleze. Bude mi líp? No, nebude mi hned líp. Přechodně mi může být hůř. Proto říkám, že doporučuju, abyste tomu dali třeba i nějakou kontinuitu, když je to například určitá forma terapie, a kde se pracuje běžně s kontinuitou, tak abyste si ji jako dovolili. Ale řekněme, že si jdu zpracovat tatínka a jdu na první terapii a teď mluvím o klasický, řekněme jako klasický formě terapie, kdy vy se máte setkat v průběhu několika sezení, jdete na tu první, cítíte se hůř, jdete na tu druhou a už byste se měli cítit o něco líp. A nejpozději na třetí byste měli cítit, že se tam něco hýbe, že vám je lehčí, že vám je lépe. Pokud se vám stane, že jste absolvovali 3 terapie z nějaký kontinuity a je vám jenom hůř a hůř, tak bych řekla, tohle není terapeut pro tebe nebo terapie pro tebe, zkus něco jiného. To neznamená, že ti nic nepomůže, ale zkus něco jiného. A úplně rozumím té frustraci, která může přijít, ale uvědomte si, že za každým úspěchem je prostě ta síla člověka se zvednout a jít dál a zkusit to znovu, jo. Ať už se to týká toho sebeléčení, anebo dosahování našich cílů, našich snů, našich přání. Za každým velkým úspěchem, za každým velkým dílem, vynálezem, filmem, knihou, jo, je většinou tenhle houževnatý člověk, který měl určitou vizi, jak by to mělo vypadat a nenechal se odradit těmi všemi lidmi a těmi všemi okolnostmi, lidmi, kteří mu říkali, to nemá cenu, to je blbost, nikdo to nebude chtít, to nemůže fungovat, a okolnostmi, které tam házely jednu překážku za druhou. Opravdu dejte si tu práci a prozkoumejte si občas příběhy lidí, kteří vytvořili něco velkého, a uvidíte, že to nebyla jenom jako jízda určitých synchronicit, kde těm lidem všechno hrálo na ruku. Samozřejmě tahle období můžeme zažívat a je to nádherné, když se nám to děje, že něco tvoříme a najednou wow, tady se objeví člověk, má přesně to, co potřebuju. A tahle situace, je to nádherný, jede to jako po másle a já tyto souvislosti znám a je to nádherný, když se něco v našem životě děje s takovou lehkostí. Ale současně vám můžu říct, že spousta děl vznikla opravdu jenom díky houževnatosti a vytrvalosti. A právě i v tom kontextu seberozvoje a sebeléčení je důležitým elementem i ta houževnatost a vytrvalost. Že já stále hledám nové cesty a jdu do toho znovu a znovu, i kdybych měla pocit, že ten krůček, který jsem ušla, je jako pidi krůček. Jo? Ale i ten pidi krůček se počítá a je důležitý v tom, aby ve výsledku to byl obrovský skok. Konkrétně k přepisu limbického otisku bych řekla, že je to jeden z nástrojů, který považuji za extrémně efektivní a vnímám to jako nástroj, který v relativně krátkém čase, několika málo hodin, dokáže na to, jak je to krátké, udělat obrovské změny v našem vlastním prožívání. S tím, že pro někoho opravdu ty změny můžou být zásadní, co se týká jeho nebo jejího života, a pro někoho jsou drobnější, jo? Jsou na rovině prožívání, se tam objeví víc klidu, víc harmonie, ale každá taková změna stojí za to. A tak bych chtěla doporučit ještě jedno téma, a to udělám za chvilinku, a souvisí to také s tím tématem otce. K tomu přepisu limbického tisku, než to téma ještě úplně opustím, bych chtěla říct, že je to právě ten určitý vnitřní klid, harmonie, spokojenost, láska, pocit vnitřní síly. To je to, k čemu přepis limbického otisku směřuje. On nás jak kdyby vrací k sobě a tím pádem nám dovoluje znovu otevřít své srdce, i když jsme byli zranění, znovu věřit sami sobě, své síle a své tvořivosti, i když nám někdo někdy řekl, ty za nic nestojíš, to, co děláš, je nesmysl a tak dále. Vrací nám to schopnost milovat, jo, být jako v kontaktu s druhými z toho otevřeného srdce. Proto přepis limbického otisku miluju, je to cesta, která je nesmírně hluboká a má obrovské množství vrstev. Je to od léčení vztahu s rodiči přes seberealizaci, přes intimní vztahy. No, je tam opravdu hodně vrstev,
které se týkají všechny našeho života. A já tuhle meditaci, kterou vytvořila Elena Tonetti, jedna z mých učitelek, vnímám jako obrovský dar. A navzdory tomu, kolikrát už jsem ji prováděla, mě stále znovu a znovu baví, protože je v ní taková moudrost a taková síla, že to opravdu stojí za to prožít. A klidně třeba i opakovaně. Jo? Tak to jsem chtěla k přepisu limbice a otisku. A pak mám ještě jedno doporučení pro tazatelku, která se ptala na to téma. Můj partner ode mě stále odchází a já tuším, že to souvisí s mým otcem, který ode mě nebo od nás, ode mě a od maminky odešel, když mi bylo 7 let. A já bych pak ještě navíc doporučila téma mužů, jo, obecně, protože my ženy někdy v životě máme takové bolavé zkušenosti s muži. Poměrně často je to ukotvené právě ve vztahu s otcem, který tam nějakým způsobem nebyl, ať už tím, že odešel třeba. A my jako děti jsme si to stáli na sebe, vyhodnotili jsme si to, že nás nemá dost rád, vyhodnotili jsme si to třeba, že dokonce za to nějakým způsobem můžeme, i když víme, že to nemá logiku a tak dále. A nebo jsme se opravdu naštvali, jsme nazlobené. A dokonce, to je velmi zajímavé si uvědomit, k tomu vzteku dochází někdy třeba, i když někdo blízký z našeho života odejde, protože umře a nemůže za to, ale... Racionalita to ví, on za to nemůže, ale ta duše, ona se naštve, jak je to možný, jak si mě tady mohl nechat, jo? Takže tahle zuřivost tam může být a ona nějakým způsobem se pak má tendenci přenášet i do dalších vztahů. Takže si nacházíme pak partnery, se kterými prožíváme podobnou dynamiku a oni taky odchází, oni tam taky nejsou. Může to být i jenom takové to, že ten otec tam sice fyzicky byl, ale psychicky nebyl, nebyl tam tou pozorností, tou duší, tou podporou. A tak máme určité šance, že i v budoucnu budeme mít vedle sebe muže a budeme ho pořád mít pocit, on tady se mnou není, on mě nepodporuje. A to může souviset s tím, že si vybereme takový typ partnera, anebo že něco v nás vyzařuje, nevšímej si mě, nedávej mi pozornost. To je nesmírně zajímavý, jo? Že my dokážeme i z muže, který by třeba jinak byl totálně pozorný a přítomný, udělat muže nepozorného, protože něco v nás vysílá do toho světa, nevšímej si mě, nedávej mi pozornost, i když přitom my v duchu toužíme, říkáme, všímej si mě, buď tady se mnou, miluj mě, ale navenek ten náš projev je ve smyslu běž, nebuď tady, jo? A to je energetická záležitost. Právě na tyhle věci stojí za to se podívat a je to jedno veliké téma v kurzu, kterým provázím ženy teď od 18.3., což je kurz na 4 týdny. Na rozdíl od přepisu limbického otisku k němu záznam je tam záznam na celý rok, takže ten kurz je 4týdenní, ale když ho nestihnete projít se vším všudy v těch 4 týdnech, tak pak máte mnohem delší čas na to si ho procházet ještě postupně, a nebo se vracet k těm jednotlivým kapitolám. Každá kapitola má i akční kroky, je tam meditace, jsou tam praktické kroky, které můžete udělat nebo máte udělat, abyste docílili nějakých změn. A je tam podpora ode mě, kdy odpovídám na vaše dotazy. A současně je tam obrovská podpora i ze skupiny žen, které tento kurz prochází spolu s vámi. Vy si můžete vybrat, jestli ve facebookové skupině, která je pro tento kurz určena jako uzavřená skupina, budete aktivní nebo pasivní, to je čistě na vás, ale chci to zmínit, že i tam je obrovský zdroj takové ženské síly, ženské lásky, ženské vzájemné podpory a ženské inspirace. A tenhle kurz se jmenuje Láska je tvůj zdroj ve vztahu a téma číslo 1 v něm jsou muži, respektive náš vztah k mužům. V jednom týdnu tam uzdravujeme a prohlubujeme vztah s tátou, ať už tam ten táta byl nebo nebyl, ať už ještě pořád žije a nebo nežije, ať už jsme ho někdy potkali nebo nikdy nepotkali, prostě figura otce je v našem životě důležitá, i kdyby tam nebyla ta fyzická přítomnost. A jsou tam meditace a procesy zaměřené právě na to, abychom posílili to pouto k tátovi láskyplným, vzájemně podporujícím způsobem.
A to děláte dokonce, i když třeba nemáte možnost fyzického kontaktu s ním. Jo, to chci zdůraznit, protože vím, že se na to ženy někdy ptají. Pak je tam vztah s partnerem, pokud nějakého v životě máte, a ex-partnery, které většina z vás v životě má. A ty ex-partnery tam máme i proto, že někdy zkrátka uvízneme v nějakém vztahu, který byl dříve, ať už tím, že nás pořád znovu jako štve, že nás jako pořád nás mrzí, co ten partner udělal, jak nás zranil a podobně. A nebo protože dokonce jsme pořád nějakým způsobem zamilované do někoho, který už dávno žije jiný život a my víme, že bychom se z toho měli odpoutat. A nebo jsme zamilované do někoho, s kým ten vztah byl zraňující a my víme, že do něj nemůžeme znovu vstoupit, ale jak kdyby nás to pouto nepouští dál. Takže i na to se zaměřujeme, jak ty ex vztahy opravdu uzavřít a pustit, tak abyste byli naplno tady a teď a s možností být naplno v tom vztahu nebo v nějakém budoucím vztahu, který se pro vás bude dít a ne uvízle ve své minulosti. No a v neposlední řadě je to vztah s partnerem, s mužem, který je třeba už po vašem boku, anebo jednou bude po vašem boku, ale když je, tak s ním můžete, nebo si, to, ne, vy ho nemusíte zapojovat, on nemusí dělat vůbec nic, ale vy si děláte procesy, které se týkají jeho. No a v neposlední řadě je tam i velmi krásná kapitola o mužské a ženské polaritě, která, i když jste se mnou třeba byli na kurzu pro páry, tak to uslyšíte možná ještě zase trošku jiným způsobem podané. A je tam i úžasné videjko pro muže, které jsem připravila právě pro muže, tak aby ženy mohly případně ho ukázat svým partnerům. A je tam jasně, stručně popsáno, jak funguje žena a jak k ní přistupovat. A tím hodně můžete si sami sobě pomoct, když se váš partner z cizích úst, nikoliv z vašich, dozví něco o tom, co vás může podpořit jako ženu, nebo proč se chováte tak, jak se chováte, co je v tom vašem prožívání podstatné a co on může udělat pro podporu vztahu. Tak to je taky takové praktické, užitečné video, které můžete dát potom nějakému muži svého života, aby se ve vás lépe vyznal a lépe s vámi dokázal zacházet. Ten program je opravdu nabitý, ale jak jsem říkala, když byste nestihli všechno projít v těch 4 týdnech, tak je tam celý další rok na to, aby byste si ty kroky procházeli ve svém vlastním tempu a doplňovali nebo opakovali a prohlubovali. A tento kurz spouštím 18.3. Takže to bude takový jarní kurz s příchodem jara. Láska je tvůj zdroj ve vztahu. A i na to srdečně zvu, nejenom ženu, která mi pokládala otázku, ale v podstatě všechny ženy, které chtějí nějakým způsobem zlepšit svůj vztah k mužům nebo prožívání ve vztahu, ať už vztah mají a nebo nemají a nějaký si přejí. A není to jenom o vztazích, ale je to vůbec o mužích. Je to opravdu výživný program a velmi léčivý taky současně. Tak. K tomu všemu vás zvu a doufám, že ať už se zapojíte nebo nezapojíte, tak jste měli přínos už jenom z toho, co jste slyšeli v tomhle videu. A určitě vám chci dát takovéto poselství, znovu to zdůraznit, že i když jste třeba v období, kdy procházíte něčím náročným v té osobní rovině nebo se něco děje dalšího, tak to moje poselství je prostě nevzdávej to. Nevzdávej to a věř tomu, že každá zkušenost, která v našem životě přichází, jak se říká, ten každý mrak má stříbrný okraj, jo? Nebo někdy se zkrátka dějou věci a nám to přijde hrozný, strašný, ale i ono to může mít nějakou svoji druhou minci, protože my máme vždycky jenom jednu perspektivu a tak je fajn si představit, že třeba s odstupem času uvidíš, k čemu všemu to, co se teď ve tvém životě děje, bylo dobré, i když v danou chvíli nedokážeš třeba najít nic na tom. Tak jo, mějte se krásně. A tohle byla inspirace ode mě. Kdyby vás zajímalo něco víc, na mém webu denisapalečková.cz najdete to, o čem jsem mluvila, i mnoho dalších zdrojů, včetně videí zdarma. Je tam třeba série 3 klíče pro naplněný vztah. To je videoseriál zdarma ke stažení. A současně jsou tam ke stažení zbližovací karty, které moc doporučuju pro podporu hezkých vztahů, ať už je to vztah s vaším partnerem nebo s vašimi přáteli, s rodinnými členy, včetně dětí. Je tam i verze, kterou prostě můžete hrát s rodinou
a je to taková pomůcka, jak do svých vztahů vnést více blízkosti, proto jim říkám zbližovací karty. Tak to taky najdete na mém webu a já budu ráda, pokud vás tohle video inspirovalo, budete ho sdílet, sdílejte, budu moc ráda, když se dostane k víc lidem a budu se těšit zase na viděnou s vámi.